Mluvíme o tom, že Ukrajina má problém. S prominutím houby s octem. My máme problém, protože Ukrajina je frontou ruského tažení za změnou globálního pořádku. Už Stalin formuloval před 100 lety sovětskou revoluci jako vlastně vykupitelské tažení, které vyrve podmaněné barevné národy z područí tedy západních imperialistů. V 70. a 80. letech tam to skutečně vypadalo, že se ten západ vlastně skloní před tou jako progresivní a velice průbojnou strategii Moskvy, která si podmaňovala země, zavazovala si klientské státy ve třetím světě, mluvilo se o tom prstenci krizí, že od Afriky po Blízký východ a tak dále. No potom přišel Afghánistán a bylo lásce konec. Rusové to prohráli. Tím Afghánistánem se dost možná pro Putina může stát i Ukrajina. Ukrajina se skutečně stává jakousi důležitou časovou rezervou spojencem Západu, aby udělal maximum pro svou obrany schopnost, než přijde další fáze války, a to bude, já jsem o tom přesvědčen, ruské hybridní tažení proti Pobaltí.